Sedni. To moc dlouhý ten pičamen, že? Těžký a otáčí. Pojďme. Pomalu. Dobrý. Sedni. Sedni si. Tak je hodný, ano. Jo, můžeš. Aha, jej co? Sedni. Tak je hodný, ano. Běž, volno. Bojsí. Rozstřih. Pojď si. Pojď si. Ty jsi pašák, že jo? No jo. Běž. Sedni. Ano. Jo. Běž, volno. No, tak. Zatočili. Tam tady nahoru, no tam ten šudu.
Tam tahne nahoru, a když tak přejdeme tu cestu a tam. Pojď. Jdeme? Ty v nose má ještě. Ne, Rosy. Ne. Pojďme. Sedni. Ano. Jo. Rosy. Počkej, pojď sem. Dívej, Rosy. Dívej. Ano. Ty jsi pes. Můžeš.